Já jsem na takový pasece, kde jsem předpokládal, že dneska budu fotit kulíška. Obešel jsem to tady křížem krážem. Nevozval se na pískání. Ještě brzo do roka, no. To je pro vás začátek února, ale tak u toho kulíška ten se ozve. To je prostě jeden nikdy neví. Rajtuje furt. A takže roková srandovní sovička, nicméně tady nebyl. Já jsem auto nechal dál, protože tady už je zákaz vjezdu, už vlastně vyjíždíte do vojenského újezdu nebo cvičiště kolem Jinců, takže jsem se nemohl, ale teďko se vrátím a myslím si, že ještě zkusím zastavit na takovém místě. Jinak jsem teda po cestě potkal 8 koroptví, jak je čerstvě napadlý sníh, tak ty bobíčky v tom sněhu jsou hezky vidět, tak to je zatím letos můj jako největší počet a už jsem si to i zapsal. Ale viděl jsem tam jeden strom, který byl obsypaný nějakýma jeřabinama nebo co, což takhle dlouho do zimy už vlastně většinou bývají obraný. A tady vypadalo, že zůstávají a byly tam nějaký kosáci, byl to takový hezký kontrast, nedaleko Litavky. A já si myslím, že tam by se dalo normálně fotit z auta. Ono jednak to auto působí i jako takový přirozený kryt, protože ty ptáci jsou na to zvyklí. A nebolí se toho tolik, jako když lidi jdou kolem. Takže zkusím normálně podevřít okýnko, vystrčit. Jestli to stihnu. To je otázka. Jinak jako začalo teďko sněžit, takže úplně krásná atmosféra v lese. Nalevo ode mě sluníčko, nebo napravo teda úplně nádherný. A myslím si, že se na to i dobře oblíkl. Ono je asi minus 7, minus 8, ale tak nějaký vrstvy, merino, základ. No a vyrazíme asi pomalu zpátky k autu a tak dobrý 2-3 kiláčky. Škoda, že se nevozval, no, ale nemá cenu tady nějak jako víc ho hledat nebo něco. Prostě zase zkusíme jinde. Jeden nikdy neví. Aspoň vidíte, že ne vždycky, ba naopak vlastně jednou třeba ze tří výletů korvčer se něco nafotí, jako to. Je to prostě tak, ale o tom to úplně není, je to o tom krásném pobytu v té přírodě, je tady úplně magicky. Tak já razím. Dobré ráno, další den, krásný den, předpověď, já si myslím, že třeba v Praze svítí, ale předpověď prostě ukazovala, že bude svítit a že bude takový to polojasno. Jsem na takovým krásným kopci, daleko mýho rodiště a všude krásná deka. Sem tam kouká vesnička, sem tam kouká kopeček. Něco neuvěřitelného. Bohužel, kužel, tady prostě nesvítilo a to se zkrátka nedá. Nicméně je to nádherný ráno, máme nějakých 15 pod nulou. Tady na tu věc je perfektní mít nějaký rukavice, v mém případě je to Valeret, už nevím, jaký je to model, ale skvělá věc. Hlavně máte takhle volný prsty, tyhleci jsou fakt jako, oni mají takový jako, samozřejmě podle typu zimy, ale už do této přesně zimy se hodí takovýhle zimní rukavice, v kterých samozřejmě můžete operovat ten foťák. No a co dodat, já asi pojedu na kafíčko, protože prostě neklaplo to, ale jak říkám, je to fakt nádherně zalitý, úplně celý údolí a já jsem tady byl už na jaře, vlastně jsem vás sem ani nebral. A tady fakt potřebujete podle mě mlhu, protože je to velmi otevřená scéna. A ta mlha to trošku rozseká a některé ty části prostě té scény z toho koukají. Pak se to dá krásně vybírat dlouhým sklem.
o takových fotkách už tady s ním další dobu, a protože přeci jenom ten vztah k vašemu kraji si myslím, že je věc, kterou byste si měli nějak pěstovat a pokud možno tak třeba dělat nějaký další soubor fotografií, jo? Třeba čtyřroční období nebo já nevím, dokumentovat největší stromy v okolí vašeho bydliště nebo prostě opravdu vypíchnout ty nejkrásnější místa na fotitě v těch nejlepších podmínkách, protože je to pro vás prostě dostupný a obzvlášť teď, když je taková situace, jaká je na celém světě, tak obzvlášť teď si myslím, že je fajn se tomu věnovat. Já se furt otáčím, protože se mi strašně líbí sledovat tu mlhu a zkusím vás vzít nahoru, abyste viděli, jak to tady vypadá. To vypadá docela dobře. Vítám vás u koneční části tohohle videa a zároveň vlastně první storky, kterou vám chci říct. Za mnou zapadá na Táborsku sluníčko. My jdeme na západ sluníčka, když by mohl být magický. Musíme zamknout, aby neutekli ovce. My jdeme na procházku směrem sakra. Ten klíč vypadává. Je to tam. Směrem do lesa. Do lužního lesa, protože lužní lesy na sebe vážou jednu z našich nejkrásnějších sov. Jsou tam všechny krásný, ale je to cít rousný. Ale to jednou uvidíme, jestli tam vůbec dojdeme. A já tady už budu muset snižovat clonu v tom lese. Aby to vůbec utáhlo to ISO, tak tam nasypem třeba 5-6. To vypadá dobře, co? No. První příběh, který s vámi chci sdílet, je, jak jsem začal fotit. Všichni nějak začínáme, že jo? Všichni scháníme ten první ideální foťák, obrovský research a tak dále. A bomba. Vypadá to tady. A všichni hledáme něco, co prostě vyjde přesně na náš styl. Kdybych to dělal dneska, tak vlastně bych zase neměl ty zkušenosti, ale věděl bych, že je to vlastně úplně jedno. Jo? Můžete mít mobil, můžete mít kompakt. Můžete mít kompakt s jednopalcovým snímačem. Kompakt s výměnými objektivy. Je to úplně jedno, nebo je lepší full frame za hromadu peněz. Je to fakt jedno, že to není z mojí hlavy a asi ani z Tomášovi, ale Tomáš Touha mi při jednom rozhovoru řekl, je nejlepší foťák nebo kamaréta, co máte sebou. Přesně o tom to je. Takže takový kliše, ale o tom to je. Nicméně ta moje story začala v roce 2010, když jsem žil ve Skotsku a vybíral jsem, musím říct, že jsem vybíral vlastně mezi Zanda zase prsty. Já to zase budu přerušovat a zase kecat tady o tom, jo. Podívejte se na tohleto koleje. Mají tak půl metru. Harvester, vyvážečka, že jo. Církevní lesy, kůrovec. Lub ho vyveze ven. Tady na té louce venku bylo
co já vím. Jo, 300 kubíků dřeva, 400, nevím, masakr. Nicméně, 2010 a Canon EOS 550D. Super, že jo, tenkrát zrcadlovka a i dneska vlastně super zrcadlovka. Oh, další extrémek. Tenhle ten mostek, který udělal Jaroušek, což je mamky aktuální partner, nebo už vlastně navždy partner, sorry mami. A byl tady z nějakého březového náletu a tak dále. A je tady taky od roku 2010. No je 11 let, dříví, že jo, hotovo. Chcelo na to, nevím, no. Se já poletím. Je, to ne. Nebudu riskovat, že jo. Risknu to. Hele, hele, já tam poletím. Hele, tady nej, akorát jede. No a ježiš, to je nádherně. Tak, co jsem chtěl říct. 2010 EOS 550D, 18 megapixelový snímač. 1855, 55-250. To už byly stabilizované verze objektivů. To bylo úžasný. Ten 18 megapixelový snímač jste potom mohli vidět třeba v EOSu 60D, v EOSu 7D, předchůdce vlastně aktuálního topu, který Canon má, jo, v těch APS-Cčkách, když to je vlastně už sporný, dneska už je to 90Dčko nebo co, ale ten 18 megapixelový snímač byl úžasný. IFCL měření expozice, takže velmi, velmi přesný měření expozice. Žádný EOS 50D, prostě nic takovýho. Mnohem lepší foťák za nějaký dostupný prachy. Přesně si pamatuju, že jsem to kupoval z obchodu, který se jmenuje, nebo jmenoval Digital Ref. Protože jsem sledoval K1 na YouTube, ne? A zase absolutní pecka. Asi zkusím udělat takový větší stabilizátor. Fouká vítr a tady otestujeme na tom Rode Wireless Go tu takovou malou mrtvou kočku, která je s tím dodávaná. Je, si omrzají ty chlupy jenom na tom. Tak ona je osmička. Jinak jsem vlastně tady s tím systémem bezdrátového zvuku byl, jak jste viděli, to ráno, kdy sice vlastně nezasvítilo, to bylo vlastně včera ráno. Zasvítilo až někdy ve 4:09 nebo 8:30. Ale ten systém umřel asi po půl hodině, co jsem vylez auta. Jako minus 15, dobrý, ale no, není to prostě asi žádný zase profi systém. Jo, tady je to navátý u toho lesíka. No, takže budeme pokračovat. Hrozně skáču. Ten foťák byl úžasný a teďka já jsem strašně chtěl se dostat do nějaký jako úrovně, jak budu jako fotit a co budu fotit. Hned pomýšlíte nad tím, že na tom začnete vydělávat. Vůbec ne, vůbec ne. Nejdůležitější je z začátku pochopit světlo, pochopit expoziční trojúhelník. Doporučuji všem, jo, vztah mezi ISem, rychlostí závěrky a clonou. Důležitá věc. Hele, tady už to přicloníme zase. Lubo, kolik tam dáme? Desítku clonu? Já vím, Honzo, nemám. Honza Krejžíkou, já nemám prostě NDčko. Tady na to nechci se s tím deštelovat. Jsem rád, že to táhnu. A takže to je podle mě úplně nejdůležitější věc za začátku. Koupíte si jakýkoliv foťák, úplně jakýkoliv. 18,55, dneska bych si nevzal to další. A vzal bych si to s pevnou 50. 1.8, protože to je špičkový objektiv. Plná palba. No a teďka jsem začínal fotit a to, co byla výhoda už tehdy, v tom roce 2010, tehdy, to zní hrozně, co? Tak je výhoda i dneska, ale obrovská. Všechny ty díleři, co u nás jsou, že jo? Jenom co dělám já a co dělá hromada dalších lidí pro Fotoškoda. A co se dočtete na tom webu,
je neuvěřitelný. Z tohohle, to je jenom v Čechách, jo, ale z tohohle já jsem všeho čerpal i na té mezinárodní scéně, takže jsem furt jížděl. Každý den v práci jsem přišel, já jsem tomu Skotsku upravil počítače, jsem přišel do toho storu, otevřel jsem, že jo, zákazníci nikde, zatím zapnul jsem si, co jsem potřeboval, měl jsem tam třeba 15 notebooků na opravu, tak jsem si tam rozjel všude ty programy, které jsem potřeboval, tady jsem zapnul instalaci Windowsu, tady jsem si zapnul, já nevím, formátování disku, nebo něco takového, tady jsem zase rozjel nějaký antiviráky. A teďko, jak jsme to nafrčeli, rozjelo se to, no tak jsem si do podkresu pustil prostě nějaký video, kde jsem se učil, jak se fotí. A prostě o tom to celý je. A pak prostě se dostáváme k tomu, že mi prostě nemůžete mi prostě psát, jak tohle vyfotím, nebo jako já vám to milé rád řeknu. Ale mě to focení dneska už živí a tím nechci se nějak na nikoho povyšovat. Já když na to mám tu kapacitu, tak rád odpovím, no jo, ale když vám pak ten samý člověk za půl hodiny napíše, promiňte, že jsem vás urazil, nechtěl jsem vám plejtvat čas, nevím, co to je, já rád všem jako odpovím, ale nikdo z těch lidí mi nikdy, to je nádhera, co? Takhle, nakomponujem to trošku. Nikdo z těch lidí mi třeba, oni několikrát ani nepoděkujou, když se na to len stop ptají, takže jenom prostě jako odbočka, koupíte si ten foťák a začněte makat na tom, abyste znali část slonu, ISO, světlo, stín, sluníčko, proč se dělá tady ta hvězdička. Je to v blbosti, ale prostě na všechno najdete odpovědi už, který už někdo vytvořil, stačí jenom hledat na Google, to je prostě celý. Takže 2010, EOS 550D, cvakám si, rok, dva, jezdil jsem si do Highlands, tam jsem fotil ty hory hrozně, teďko mám s Jardou horou, ježiš, tomu dlužím ten popis toho kurzu, sorry Jardo, jestli se na to koukáš. S Jardou horou mám rozjet ten kurz, když nevím, v Brzy Británie je zavřená, takže asi nás tam nikam nepustí. A teďko cvakám si ty fotky dobrý, no to je jedno vlastně jaký byly, protože jsem se to učil. A postupem času jsem se jako začal vyvíjet, zjistíte, že vlastně si můžete koupit lepší techniku, použitou techniku a začnete, pak dostanete takový ten stihomam, no to byla bomba, to byla úplná becka. Normálně jsem jel ve stylu, nakupoval jsem objektivy, foťáky, pak jsem to prodával prostě použitý za stejný prachy, nebo jsem na tom ještě vydělal 10, 20 liber a takhle jsem to prostě frčel. No. No, takže fungujete a začnete poznávat lidi, to je taky důležitý, jo? Další takový tip. Jestli chcete skutečně to dělat jako koníček, já to dělal, protože jsem to měl rád, vůbec mi to neživilo tenkrát nic a fakt jsem jako sledujete takový ty motivační videa, v kterých bych řekl, že je vlastně nejlepší Nikon Europe. Sorry, ale je to tak. Podívejte se na kanál Nikon Europe YouTubeovej, třeba jako video na D4S-ku. Tyjo, to je palba. Prostě to je u toho člověka, když jako fakt milujete ten koníček, tak u toho chcete brečet. Takže takovýhle videa a samozřejmě hodně tomu dal ten režisér, dělal Corey Rich. To je jedno, důležité je, že se začnete pohybovat v té komunitě, která vás inspiruje, která vás posouvá, získáváte nějaký know-how, získáváte... Moment. A jiný tam někam šel asi šouni do lesa, nebo co, nevím. Kamaka. No. A získáváte prostě to know-how, jo? A teďko... Co jsem to chtěl říct, sakra, to je hrozný. Já si vždycky myslím, že to dám na jeden zátah jako bez toho střihu, ale asi nedám. Musíte se začít pohybovat v komunitě stejně smýšlejících lidí, stejně pracujících lidí se stejným hobby. Jedině tak prostě naberete ty zkušenosti a to know-how, to už jsem vlastně říkal. A jedině tak se posunete na další úroveň. No pro mě ta úroveň vlastně přišla, když jsem poznal Branka s Andreou. Jsou to moji kamarádi do dneška, žili ve Skotsku, byli tam v celé té komunitě těch Čechů a Slováků v Edinburgu, v hlavním městě. A já jsem jednou byl v prodejně a oni přišli, že chtějí pomoct zachránit data, ne? A že mají nějaký RAID systém, to je zase systém disků, který máte třeba externě nebo i interně v počítači a máte je v nějakém pořadí. Většinou to je o tom, že se jeden na druhý synchronizujou, to je RAID 1 nebo RAID 0, to vlastně ani už nevím, jak je sakra, už jsem v tom taky hroznej. Jenom protíkám, že nejsem vyučený ajťák ani nic, ale když jsem do toho Skotska přijel, tak to naučil ten šéf.
A bylo strašný. No a teď myslím, že ten RAID 0 nějak slučuje ty disky, jejich kapacitu a dělávám jako velký úložiště a pak se to nějak jako mezi sebou zálohuje. To prase, ne? Mám strašně špinavý objektiv. No a oni přišli, Branko s Andreou, že chtějí zachránit nějaký data se selhávajících disků a no tak jsem prostě jim pomohl. Tenkrát to vlastně bylo jednoduchý, protože ty disky se ještě točily, ale Windows už je nedokázal načíst, takže jsme načetli Linuxový program, zachránili jsme všechny RAW data a fotky, které měli za x let, fakt x let. A píchli jsme jim, pak jsme nastali kámoši s Brankem s Andreou, oni mi ukázali fotobanky, Branko strašně, jak bych to řekl, jako otevřeně, brutálně otevřeně smýšlející člověk, který má strašně jako široký záběr. Já nevím, kolik je mínus, ale co? Dobrý si zakryj ten krk. Takže strašně široký záběr. A ten člověk mi fakt pomohl. Fakt mi pomohl. Motivoval mě vlastně k tomu focení. Zároveň jsme spolu chodili na víno, tyjo, na pivko, na party. Vzal mě na moje první nějaký placený focení. A to bylo jako bomba. Bomba. Úplně velká bomba. Pak jsem vlastně začal, tak, a teď takhle plynuly ty roky, já jsem nažil do roku 2015, takže těch 5 let jsem se v tom jako vzdělával. A že ho vyměníte, přijde první full frame, tenkrát to byl nějaký použitej 5D Mark II, který jsme koupili s kámošem. Zahořte si, že ale tohle to koupíme, to je bomba, vyhrajeme tu eBay aukci a vyděláme na tom prachy. Koupili jsme 5D Mark II, tenkrát za nějaký ranec, tyjo, 24 105 L-kovou. Bouchli jsme to a viděli jsme na tom, ale prostě trvalo to dlouho, nikdo si to nechtěl koupit. A viděli jsme na tom třeba 20 liber, no, tak. A já už jsem na tom přemýšlel, jestli si ho nechám, tyjo, ještě jsem si ho nenechal, no. To bylo vlastně tak. A pak jsem se vrátil domů. 2014, 15. Vrátil jsem se domů. Že jo, tam jsem se nějakým způsobem posouval, teď jsem nevěděl, co mám jako dělat. Chvilku jsem se flákal, utrácel jsem peníze. No pak jsem začal dělat pro jednu společnost, která dělá do foťáků. A zase jsem se posouval a posouval a posouval a posouval. Byla to ohromná zkušenost. Skvělý časy, prostě kancelářský život, provozní život, marketing, všechno se tam načerpáte strašně zkušeností. Úplně jiný svět, než v tom Skotsku třeba, jo, úplně něco, na co nejste zvyklí, jiný jako business svět, jiný jednání s lidma, ať už to je, a to jde jako přes platy, přes všechno samozřejmě. Přístup zaměstnancům je to úplně jiný, neříkám, že je to špatný nebo dobrý, je to prostě jiný. A potom v roce 2018 jsem šel na volnou nohu, je to tak asi jo. V roce 2018 jsem šel na volnou nohu, dneska je rok 2021, dělám to 3 roky. Někdy bych to vyměnil, zase bych se nechal zaměstnat, někdy je to dobrý. Pak když si myslíte, že je to v háji, a to mi říkal už Jirka Karbus někdy 2 roky zpátky, když jsem za ním byl na jedný takový reportáži, lifestyle reportáži, kterou jsem získal od Nikonu. To bylo skvělý, bombový, díky za to moc, díky za tuto příročitost Honzovi Kozákovi a vůbec vlastně holkám Staňkovým. To bylo pecka. Prostě o to, co chcete dělat, normálně jako assignment. V podstatě, celý jsem si to vymyslel, je to, pojedu za Jirkou Karbusem do Irska, nafotím, jak tam žije, něco tam nafotím si i pro sebe, nějakou krajinu, tohle z toho, otestuju tu techniku, napíšu recenze, všechno tohle z toho, dostal jsem na to nějakou podporu od Nikonu a prostě uskutečnil se to a pak vidíte, že to jde, musíte si zatím hodně jít. Z tohohle z toho, to bylo 2018, se vlastně vyvinula spolupráce s Shimoda Design baťohama, asi nejlepší baťohy na outdoor adventure fotografii. A bylo to vlastně jenom o tom, že jsem Jirku vyfotil s tím baťohem při západu slunce někde. Ani jsem nevěděl vlastně, že je ambasador, nebo možná věděl, nevím. Označil jsem tam Shimodu a Ian, to je zakladatel té Shimody, tak viděl ten článek, to jsem napsal pro Fotoškoda. Špičkový článek, nebo sorry, myslím si, že byl dobrý, je to takový prostě, jak, co jsem tam dělal, jak Jirka přistupuje k životu a řekl si, jestli bych to nepřeložil, tak jsem to přeložil, on napsal, že je to absolutní pecka, díky tohle, tuto story už jste možná někdo slyšeli, teďko uběhnul asi 5 roku třeba a najednou zastavilo UPSK, já jsem vlastně, jsme se nějak dohodli, že to jako za nic nebude, to bude zadarmo, já říkám, já budu rád, když bude nějaký jako exposure, že mě někdo uvidí a ty fotky někdo uvidí. On řekl, že si to zaslouží ty fotky, no a zastavila UPSka a vystoupil týpek a vytáhl ten baťoch.
A já jsem v té době používal loupero baťohy, jako v pohodě baťohy dobrý, ale tohle je prostě úplně jiný level. Ten baťoh vám obejme záda a tím to není nějak placený nic. A prostě sedí, bombově sedí. Dneska mám pořád tu 40, kterou on mi poslal, mám 70, v který nosím pevnou pětikouli, proto jsem si to vlastně koupil. A spolupracovali jsme na další jako představení té Action X series, která série, která je velmi úspěšná. Vlastně díky tomu, že to takhle děláme, tak Martin Rak se stal jejich ambasadorem, jo? Protože je to můj dobrý kamarád, jezdíme spolu fotit, vyhovuje nám, je to tam taková ta symbioza, ta atmosféra, všechno to je bombový. A počkejte, jestli funguje zvuk. Funguje, ale neumřeli, dobrý, ale je minus. A co ten hajnej, jo? Šel, zvuk kam šel? Třeba šel někam a čekal. A takže se díky tomu stal ambasadorem a to je bomba. On má zase obrovský dosah a mohl by mít ještě mnohem větší dosah. Špičkový fotky, špičkový přístup jako fotograf, všechno. Opravdu to dělá. Není to, že by někdo zastavil autem, jel na profláklý spoty, ale on si je opravdu hledá a toho vlastně odlišuje od většiny těch lidí. Stačí takhle málo. A bombový rukavice. A stal se tím ambasadorem a jel to dál prostě, jo? Ajajaj, už to zapadlo, taková škoda. Pojďte se na tu nádheru. Strašně rychle povídám, co? Sorry. A to pro mě to bylo, to, jakoby ta spolupráce, jo, s tou Shimodou, tak pro mě to bylo takový, jako ty, ono to jde, ono, a to bylo i s tím Nikonem vlastně. Ono to jde, ono jako, když se fakt na tom děláte, tak ty lidi vás vidějí, začne se to točit, to kolo, a pak je otázka, to mi zase řekl někdo jiný. Je otázka, kdy vás někdo jako objeví, kdo řekne, já chci, aby ty si tohle dělal, aby ty si tohle fotil, a dám ti za to vlastně, co budeš chtít. Tak mně se to ještě jako úplně nestalo, ale jo, přijde to. Už jsem měl vlastně nějaký jako dobrý spolupráce, nějaký horší spolupráce, hrozný spolupráce. Teď to nemyslím jako nějaký, že bych jako za nějaký hyenismus, nebo jednou mi někdo psal na video, který jsme dělali s Honzou Krejčím, že vy jste hyeny, vy byste, co byste jako chtěli. Já to ne... Samozřejmě, že teď už jako jsem normální živnostník, jako je každý jiný, ale prostě těchto lidí je tady hromada, se musíte nějak odlišit, takže musíte do toho jít ještě víc. A nedělám to jako proto, že chci nemermomocí všechno zadarmo, já to prostě dělám, když něco chci, tak si to koupím, ne? Nebo jako ty nástroje prostě pro tu fotografii si musím pořídit, že jo, kvalitní, abych dodával co nejkvalitnější výstup. To je jako, že nebudete prostě používat, já nevím, hrozný rozpadlej starý traktor, ale chcete prostě vorat s novým silným traktorem, s malou spotřebou, nízkýma emisema, co já vím co, malým uhotňováním pole a prostě tak to je. A když se zeptám, proč nepoužíváte ten Zetor 120, ten starý Zetor, tak vám zemědělec řekne, protože to žere jako prase, sere se to jako prase, uděláme s tím málo práce. Stejně nás to hodně usilí času, to je celý prostě. Takže já už vím, že potřebuju ty nejlepší foťáky. Tímhle je pro mě Canon, ale stejně tak si myslím, a v recenzích to vždycky píšu objektivně, že stejně tak jsou dobrý Nikony, Sonky, Panasoniky, Olympusy, všechno. Pentaxy, špička. Jo, a to prostě jde jenom o to, jak s tím umíte fotit. A slyším to od všech lidí, kteří se tomu věnují trošku víc, začnou být jako nějak známí, že jim lidi píšou neustále, ono to furt bude. Ale učte se, fakt se učte, učte se posouvat se dál sami. 21 minut, 53, 54, neuvěřitelný. Doufám, že jsem neudělal někomu díru do hlavy a to neměl být taky nějaký jako nějaký průzení někoho, nebo nějaký posměš, sakra, výsměch nějakým začátečníkům. Vůbec ne. A strašně rád všechny uvidím na kurzech, na individuálních kurzech, které se mnou můžete mít přes Fotoškoda. Teďko samozřejmě žádný kurzy nejsou, ale i na těch jiných, jo, to není o tom, není kurz, vy tam nejdete, abyste vyfotili epickou nejlepší fotku, jakou jste kdy vyfotili. Vy tam jdete načerpat nějaký know-how od toho fotografa, dostat se trošku mezi ty jiný lidi, který třeba tam potkáte a nějak jako, jo, ne, nasajete celou tu atmosféru. A o tom to si myslím, že je. A je to k nezaplacení. No. A takže 2021.
velký číslo. Letos bude největší rok mojí osobní, protože tady je vždycky první, osobní kariéra, osobní život v mém osobním životě, ale i v mý profesní kariéře. Máme skvělý projekty rozjetý, který zase jsme, a tentokrát jsem vlastně spojil opět síly s Honzou, nebo tak nějak to vyplynulo, že máme spolu kance v Sedlčanech, máme dobrou symbiózu, podobně jako s Martinem. A máme skvělý projekt pro Fotoškoda, který máme normálně ohodnocený. Nikdo se nikdy jako nestydí, nic to není na nějaký tlaky, nic takového, máme daný termíny. A jedeme. První video už jste viděli, už jsem to vlastně říkal někde na storíčkách. S Petrem Bambouskem, za mě super úspěch a takhle chceme jít dál. Chceme prostě představit fotografii jejich pravou cestou a to je podle mě rozhovor v terénu s nima, kde něco fotíme. A je to hodně o tom, že spoustu těch lidí, který si tam vybírám, tak znám nějak, jo, a prostě s váma mluví otevřeně, není to o žádný propagaci značek, nic takovýho, ať se to třeba mohlo stát, ne, vy jste propagovali objektiv, no, protože ten objektiv všichni prostě chtějí, a ten, kdo říká, je to drahý, no, protože si to nemůže dovolit, tak já to chápu, všechno je drahý, mě to taky štve, když si koupuji ty nový foťáky, je to drahý jako prase, ale co mám dělat, se jste koupím, protože prostě to super ostří, je to zase někde jinde, tak to prostě je. Jako nadávat to mi každý, protože se každý může vyjádřit. Ježiš, to už se dostávám do místa, kterých nechci nikoho naštvat. Dáme na tom kopci, to svítí úplně špičkově, to ani neuvidíte na to dálku. Ale to tam volizuje ty zmrzlý vrcholky stromů. Tam je taková smrková bučina. Nebo buková smrčina. Nebo jedlobuková smrčina. Co je buková smrčina a co je smrková bučina. A vlastně letos ještě jsem nebyl na rysích hlídkách a ty akce se ani oficiálně nemůžou konat, ale když vyrazíte sám do terénu, tak to můžete nahlásit, celý ten report z toho poslat. A teďko si pamatuju, že na tom první školení, který rysí hlídky, mrkněte na to, šelmy.cz, Hnutí Duha, není to nic o tom, že by vás někdo něco nutil. Zase je to prostě super, záslužná podle mě činnost. Monitoring velký šelem a tak dále, nebudem se tady pouštět do žádných větších těch detailů. Ale tam na tom školení si pamatuju, to je taky x let, když jsme se vrátili z toho Skotska ještě s mým kamarádem Vendou a jsme byli s Péťou na školení. Nebo tam sama Péťa nebyla? Byli sami? Péťa tam sama byla. To je jedna moje kamarádka. Čau Péťo, ty na to asi nekoukáš. No a teďko tam právě byl někdo z šumavského, prostě z, jaká je zkratka, nebyl to Krnáp, ale to druhý. Prostě to byl šumavský národní park. Národní park Šumava, nevím. A chlapík tam mluvil o tom, jaký ten procentuální obsah je, aby se to jmenovalo buková smrčina nebo smrková bučina. A je to asi samozřejmě tak, že smrková bučina je víc buků a míň smrků. A buková smrčina, já jsem asi víc smrků a víc. Kdybych si šel zeptat tamhle toho chlapíka, jak to má to auto, tak by mi to určitě řekl. Ale myslím, že jsem strašný bakor, on to hlavně asi ani. A to je jedno. Takže tak. No, jsem se zase hrozně rozjel, 26 minut, jestli jste to dokoukali až sem do konce, tak jste nejlepší, jste dobrý, videa budou pravidelně vycházet, to slovo pravidelnost, nevím, budou vycházet, hodně budou vycházet. Tak přátelé, včera jsem se nestihl rozloučit, že jsem namlátil celou kartu, 27 minut kecání. Nicméně, nerozloučím se ani teď, protože asi už to napovídá, jsme v Českém Švýcarsku. Přesuny. Udělal jsem dvě minely. První z nich je, že jsem na venkově nechal pohorky. Ale mám návleky a snad to bude. Druhá z nich je, že jsem si nevzal z 500 EF EOS R adaptér. A jediný, co mám, je 35 v RFku. Takže všechno dneska 35, což je trochu výzva. Ale věřím tomu, že to klapne i tak. No a najdeme nějakou kompozici a uvidíme, jak to půjde. Krásný bukový porost, omrzlej, sluníčko, tam asi nevidíte, ale to je jedno. Co dál? No je to masakr, no. Takový to, když máte výzvu pevného skla. A je tady strašně jako kompozice, tady se toho fakt najde hodně. Pro jeden projekt, který děláme s mojí rodinou, tak chci nacvakat něco, nějaký ty krásný starý buky, takový jako prales, úplně se dá říct, a určitě to budou krásný printy, nicméně potom při tom záperu by to chtělo nabrat trošku skalky do popředí. Jajajaj. No uvidíme, přihlásím se s první kompozice, kterou jsem našel.
tak ta první kompozice na sebe nenechala dlouho čekat a to je ta klasická taková fotka celého toho bukového porostu. Já nevím, to odhaduju některé ty stromy 100 let, když tady zase to nemá moc čeho růst, se mi zdá, no tak prostě 80, to nevím, něco takového, prostě krásný porost. Všechno to obsypaný, Martin tamhle za mnou někde předpokládám, že fotí nějaký takový ty větve s tím sněhem. To všechno z těch stromů padá, ale chtěl bych tam nasadit třeba dlouháčka, vypíchnout nějakou tu větev. Ale i tak, ten záběr je takovejhle. A jestli vás teda někoho k tomu zajímají ty expoziční data, tak je to 11 clona, 1/7, samozřejmě na stativu, prej stabilizátor. 160. Nebudu dělat žádný dvojexpozice tady teďko. A to až při západu. A vypadá to skvěle. A ten print jako fakt pro někoho, kdo má rád ty stromy, tak je to úplně bomba. Zatím to ani není na rukavice. Zatím to krásně hřeje. Je bomba. Přátelé, byla to paráda, zatímco Martin tady cvaká na R5 a 105 kg, tak já se s váma rozloučím. Díky moc všem za podporu, kterou mi dáváte, i když teď není ten upload úplně tak pravidelný. Díky za komentáře, napište si, co byste třeba chtěli, napište nějaký dotazy, pokusím se to všechno zodpovědět. No a zase někdy u dalšího videa, mějte se krásně, čau. Doufám, že to bude ještě ostřit a až teď se rozloučím. To je prostě jedna velká nádhera. Tady si jako vždycky uvědomíte, že dneska bez pohorek, roztržená bunda, ale prostě je to taková nádhera. Taková nádhera. Neuvěřitelný. No my už teďko vyrazíme domů. Ještě jednou, díky všem za pozornost, díky všem za trpělivost, za komentáře, za zpětnou vazbu, za nákupy pohledů, kterýma vlastně nepodpoříte jenom mě, ale zároveň i kousek přírody. To skvělý. Takže brzy na viděnou. Čau.